Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešními hosty, protože máme tady ve studiu dva hosty, je poslankyně SPD Lucka Šafránková. Vítej tady u nás, dobrý večer. Dobrý večer. A samozřejmě předseda SPD Tomio Okamura. Ahoj Tomio, vítej. Dobrý večer tobě i posluchačům. Tak v první řadě, já jsem tady měl včera vojenského odborníka, který mi tam řekl větu, která mě zarazila. A to je, když bude tahle pětikoalice potřebovat změnit ústavu, a oni už o tom hovoří, že by potřebovali změnit ústavu, takže má informace o tom, že někteří poslanci SPD z těch 20, který máte, by hlasovali s tou koalicí plus nějací s ANO, takže oni mají prej zajištěnou už tu ústavní většinu, to znamená 120 lidí. Máš nějaký povědomí o tom oba dva, protože ty se pohybuješ mezi poslancem, mezi poslanci, že jo, ty taky. Máte nějaký povědomí o tom, že byste tam mezi sebou měli člověka, který by si chtěl vás zradit, SPD? Já jsem si představoval vždycky, že jste jednotní a proto mě to zarazilo. Tak já musím říct, že to jsou úplný nesmysly. A já teda musím říci, že právě po té prezidentské volbě už jsem si všimnul a měl jsem ty informace předem a přesně se to naplňuje, že právě různí podporovatelé jiných politických stran i různých nějakých malých subjektů, tak právě se snaží teďka pomlouvat SPD, snaží se účelově zase SPD různě špinit, snaží se rozkládat SPD, což si jim pochopitelně nepovede, protože jsme prostě stabilní velkou vlasteneckou stranou a jak víte, tak jsme jedinou tou vlasteneckou konzervativní stranou parlamentu, takže jsme trnem v oku nejenom vládním představitelům, jako kteří za každou cenu se pořád říkají, že když nechceme válku na Ukrajině, chceme mír, takže je to dezinformace, nebo že je to extremismus, takový názor, když kritizujeme zdražování, že to vláda neřeší, tak taky teďka ministerstvo vnitra Fialova vláda potažmo zase to označila za extremismus, tento názor, no úplně nesmysly, prostě že kopou kolem sebe zoufale, neví co by. To znamená, i tyhle ti lidi, který, co mám informaci, tak třeba ten pan Štefe, který ho neznám, ale ten je, to je podporovatel hnutí ANO, co mám nějaké informace, tak už se jako snaží teďka, protože oni ty volby se za chvíli budou zase už sněmovní volby, no za chvíli, ono je to přes 2 roky, 2-3 čtvrtě roku, ale ono to ubíhá rychle a už teď pracují na tom, aby právě oslabili tu vlasteneckou stranu a různě zase jako pomlouvali a takhle. To znamená, samozřejmě, já jsem na to zvyklý, jo, protože vždycky někdo závidí, anebo chce třeba rozkládat tu vlasteneckou scénu. No a samozřejmě, já jsem zkušený v tomto, takže vím, že to bude, vím, že tyhle ty snahy jsou, ale můžu vás ubezpečit, že samozřejmě jsou to zase snahy marné, protože SPD už je tak velkou a stabilní stranou, že je nás v SPD 9700, že samozřejmě, kdyby jsme byli neúspěšnou stranou, tak samozřejmě nikomu, to, že nikomu neležíme v žaludku. Ale úspěch samozřejmě žádá samozřejmě na jednu stranu náš konstantní prostě pevný přístup, což my máme a budeme. A na druhou stranu samozřejmě vždycky musíme čelit nějakým snahám o rozkládání. Třeba mě se donesla informace různě z kuloárů, že teďka právě Andrej Babiš se bude snažit rozkládat SPD, protože teď samozřejmě my jsme jedinou další opoziční stranou a jedinou tou vlasteneckou konzervativní, takže i z této strany jako bude ten tlak, ale to my samozřejmě zvládneme a jsem rád, že se na to ptáš, protože to je standardní prostě český politický prostředí, je to boj prostě o budoucnost České republiky, boj za slušný občany, takže jako tyhle ty jedna paní povídala, ještě se mě na to ptáš, abych jako a vždycky na to budu takhle odpovídat, protože co na to jinýho říct. Rusko, ty se pohybuješ samozřejmě mezi poslanci, protože ono se mezi každým souručenstvím lidí hůře hovoří před šéfem, před předsedou, než mezi sebou. Máš nějaké ty osobní zkušenosti s tím, že by někdo chtěl z SPD, z poslanců SPD hlasovat s koalicí plus s některýma přeběhlíkama z ANO, aby měli ta pětikolka ústavní většinu, aby to prohlasovali?
Naopak vůbec ne, my jsme pořád jedna skupina, jedna parta, držíme při sobě, takže v žádném případě. A myslím si, že i právě šéf k nám zapadá jako jediný předseda ze všech poslaneckých klubů, tak že se dokážeme všichni spolu otevřeně bavit. Takže v žádném případě ne a nemyslím si, že by někdo z poslanců měl i obavy se právě před předsedou bavit. Já hodně poslanců znám osobně, někteří jsou dokonce mý přátelé, tak by to bylo divný. Takže jsem rád, že tyto informace se nezakládají na pravdě, protože je pravda, že ANO se začíná štěpit nějakým způsobem, už odchází, dneska ohlásil místopředseda, ten hejtman, já nevím, jak se jmenuje, Vondrák, že skládá tedy místo předsedu, mandát si ponechá, ale vypadá to, že ANO vystoupí úplně, jo. Tak jsem rád, že se neštěpí SPD a že jsou všichni jedno. Ale hlavně, Vladimíre, já úplně je dobrý, že se na to ptáš, ale je to téma, který už podle mě nezasluhuje ani další rozebírání, protože to jsou prostě pořád nějaký pomluvy, pořád nějaký řeči a těhle těch, já na to mám takový hezký arabský přísloví, a to je psi štěkají a karavana jede dál. A dokud bude SPD úspěšnou stranou, dokud bude mít preference, které jsou volitelné do poslanecké sněmovny, tak vás můžu, vážení posluchači, ubezpečit. Bohužel, ale ubezpečuju vás a já o tom vím, že vždycky budou snahy pomlouvat SPD, protože kdyby jsme byli neúspěšní a neměli jsme důvěru vás, voličů, tak po nás ani ten pes neštěkne. Jako jo, ale právě protože jsme trnem v oku s naším programem, bohužel jak různým těm různým i nově vznikajícím stranám na té takzvané vlastenecké scéně, že samozřejmě oni mají tu ambici nás tam vystrčit a místo, aby se s námi spojili a podpořili SPD, tak tříští tu vlasteneckou scénu. Je to škoda, protože my jsme všem podali otevřenou náruč, využila to Trikolora, jak víte, využili to na některých kandidátkách Svobodní, využili to Moravané, využili to další takovéto subjekty, spolu jsme kandidovali v komunálních volbách, takže SPD spojuje, SPD nerozděluje, naopak táhneme za jeden provaz s těmi, co ale chtějí táhnout, protože když vám někdo otevřeně řekne, že chce naopak to tříštit a rozkládat a že prostě si bude zakládat něco svého a pak samozřejmě za jaké to pomlouvá SPD, tak s tím nic neuděláte, to je úplně přeci normální situace, takže jak víte, tak SPD už byly opakovaně snahy nás různě poškozovat a vidíte, že SPD tady je už dlouho a jsme stala stabilní stranu, na kterou se voliči vždycky můžou spolehnout, že vždycky budeme plnit tento program. Takhle, proč se o tom bavím? Protože mi přišlo poměrně dost SMS-ek a mailů, kde se na to lidi ptají. Jsou to většinou buď straníci, tedy členové SPD, a takhle, je tam určitá část, kteří jsou neochvějní. Jo? Známe je tady, naši posluchači mezi ně patří, někteří. No a pak jsou takový ti, kteří jsou takový váhaví. No a oni se mě ptali, proto o tom hovořím. No jasně, no já si můžu ještě jednou větu, já to o tebe slyším poprvé tady. A já myslím, že Lucka taky. No já jsem to slyšel včera. No my to o tebe slyšíme poprvé, já jsem nikdy tyto informace neslyšel ani v poslaneckém klubu, ani od nikoho jiného, ani v kuloáre dokonce. Jako, takže jenom na to odpovídám, takže právě proto říkám, opět jedna paní povídala, musím vám říct upřímně, jak jsem teďka říkal před chvílí, takových ještě bude pomluv. Znova říkám, dokud máte úspěch, tak vždycky budou prostě nějací lidi, kterým to leží v žaludku, který mají osobní ambice a místo, aby smelovali, tak ti poškodit, anebo jsou přímo politickýma konkurentama a schválně něco vypisují na Facebook, schválně šíří nějaký dezinformace ohledně SPD. Jo, a jejich cílem je jenom prostě poškodit tu vlasteneckou a konzervativní scénu, ale znovu vás můžu ubezpečit, my to opět zvládneme jako vždy. Já teda znovu říkám, to od tebe slyším poprvé úplně, takže vidíte, že jako co na to mám říct, jako je to usměvný. Mám tady další takovou podobnou otázku, teďka od Lucky vycházíš. Lucko, jak se tváříte jako klub SPD, aby nemluvil jenom předseda, na to, že se projednával nový zákon Lex Babiš, chtěli ho zpřísnit a na mainstreamu se psalo, že jediná strana, která to obstruovala, která to nechtěla projednávat,
byl klub ANO, paní Šilerová si nakonec vzala tu, dokonce z jednání tu volno zákony, ale jak se na tento zákon bude dívat SPD a jak se zachová SPD, jak bude hlasovat SPD, a protože se to, oni si to protlačí, co si budeme povídat. Tak je to záležitost hlavně mezi hnutím ANO a zároveň koalicí. Nicméně SPD se to vůbec netýká, my nikoho takového v našem poslaneckém klubu ani nikde nemáme, žádná média nevlastníme, takže to si musí vyřešit oni mezi sebou a hnutí SPD toto podpoří, protože v tom nevidíme žádný problém. Takže vy budete problém. Hlasovat pro ten Lex Babiš? No tak řekněme si, to není Lex Babiš jako zákon. Tam je jeden pozměňovací návrh. Tam je jeden pozměňovací návrh, který dal poslanec Michálek z Pirátů. A ten pozměňovací návrh je, protože oni mají nějaký neschody s Babišem mezi sebou, vládní koalice s Babišem, tak chtějí, aby politik asi v exekutivní funkci, tak, aby nevlastnil nějaká média, kterým by mohl zřejmě něco dělat. Jo, takže, ani ve svěřeneckých fondech. Ale aby je nemohl mít ve svěřeneckým fondu. Ani ve svěřeneckým fondu. Znovu říkám, nás se to vůbec netýká. My v SPD nemáme nikoho takového. Mm-hmm. Oni se tam vzájemně přehadují mezi sebou, ano, s koalicí. Oni vzájemně mají nějaký problém. Na jednu stranu spolu spolupracují všude, jak na úrovni vedení krajů, tak v komunální volbách. Takže vlastně nejbližším partnerem Andreje Babiše, a to vidíme všude po celé republice, jsou právě strany vládní pětikoalice, nikoli SPD. Pouze strany v podstatě z 99% strany vládní pětikoalice. No asi tam mezi nima k něčemu došlo, že si asi to, co si slíbili, tak já nevím, co se tam stalo. A oni se přehadují vzájemně. Jo, takže to SPD nikoho takového ani mezi sebou nemáme. My žádná média nevlastníme, ani naši poslanci nevlastní média, takže já nevím, jestli tam Andrej Babiš o nich něco napsal špatně a jestli se jim za něco mstil, jestli o nich lhal třeba v těch médiích, nebo ty jeho média, jestli o nich lhali o někom. Já nevím, oni si tam přehadují spolu, to si musí vyříkat sami, my neznáme ty důvody, proč se takhle přehadujou a proč k tomuhle tomu dochází, takže to je. Oni se vzájemně tam přehadují nad tímhletím pozměňovacím návrhem, který jde úplně mimo SPD, prostě úplně jde mimo SPD, jako je to... No já jsem se ptal na hlasování, jako jo? Proto říkám, že jako my vůbec nemáme problém s tím hlasovat pro to, aby prostě politik nevlastnil média. Jenom si řekněte, jak to funguje na Idnesu. Jako jo, médií, které jsou ve vlastnictví v podstatě Andreje Babiše. To tak já myslím, že všichni posluchači ví, jakým způsobem probíhá diskuze pod příspěvky na Idnesu. V podstatě všichni lidi, co chtějí fandit SPD, tak jsou zabanovaní dávno. Že jo, jako tam napíšete trošku nějaký kritický názor, když tam v podstatě kolik by to lidí psalo už v minulosti, že napsali názor na stranu SPD a dostali z nějakého důvodu ban prostě. Jako, takže takhle probíhá tam ta diskuze, takže je to jednostranně samozřejmě. Ale to probíhá třeba i na Seznamu. No jasně, ale je to tak, je to tak. Jo, takže podle mých informací, co mi lidi psali, jako jo, podle mých informací, co mi lidi psali, tak prostě to tam takhle probíhá, že jsou ty lidi takhle banovaný tam prostě jako v těch diskuzích, takže jako tohleto my teda rozhodně nepodporujeme. Jako já myslím, že by v prvé řadě měl tedy Andrej Babiš umožnit demokratickou diskuzi pod diskusními příspěvky, jako v těch médiích, které vlastní jeho svěřenecký fond a předtím je vlastně v podstatě přímo ty jeho firmy. A já nechápu vůbec, proč bychom to měli podporovat, tak ať umožní našim voličům demokraticky a svobodně diskutovat ve svých médiích, například na serveru iDnes diskuzi. Jako to by mělo udělat jako první krok, takže nechápu, proč bychom měli podporovat médium a média Andreje Babiše. A hlavně my jsme to nenavrhovali, ani to si tam navrhli mezi sebou. To možná tam banuje i příznivce koalice jako ty média, to jako nevíme, ale mně se to fakt nelíbí, že média v jeho svěřeneckým fondu, například iDnes, jako jo, vysloveně neumožňuje demokratickou diskuzi pod tím příspěvky a naši voliči si na to, já už jsem četl xkrát, že si na to stěžovali a taky když se podíváte po ty diskuze, tak tam v podstatě není žádný podpůrný názor na SPD, přestože podle
teďka pár dní starého průzkumu. Teda mi se to trošku špatně říká o sobě, ale... No já to řeknu sám, no, jsi druhý nejdůvěryhodnější politik. No 43%, ano. Chci samozřejmě poděkovat všem občanům za podporu. No tak máme dvouciferné preference, tak jako logicky by ten ekvivalent těch podporovatelů našich tam měl být diskuzí vidět, ale není, protože my lidé mi už opakovaně mi psali a říkali mi, že právě zabanovali za podporný názor, takže Andrej Babiš by měl v prvé řadě udělat to, aby umožnil a otevřel demokratickou diskuzi ve svých médiích. Jako jo, to by měl přeci udělat to úvod pro naše voliče, pro naše občany. Jako ne pro Okamuru. Jako pro naše voliče. I pro tady posluchače Svobodného rádia. No. Jdeme na další problém. Lucko, ty děláš ve sněmovně sociální politiku. Co říkáš na návrh paní, já někdo to tam navrhnul, teďka ten návrh na vláda, tedy to navrhla, na zvýšení odchodu do důchodu v 68 letech. Tak to je návrh naší skvělé pětikoaliční vlády v uvozovkách. No, my jsme zásadně proti takovýhlem asociálním návrhům. Vůbec si nedovedu představit, že někdo v 68 letech, například někde u pásu, ve fabrice, v pekárnách, v dalších odvětvích vůbec bude chodit do práce, když to vůbec není ani fyzicky možné. Navíc délka dožití se sice prodlužuje, ale délka dožití ve zdraví už se neprodlužuje. Takže jsou to totální nesmysly, skutečně sociální této vlády a my navrhujeme jako SPD úplně jiná řešení. Jednak chceme prosadit minimální důchod na úrovni minimální mzdy a od té chvíle poté zásluhově. Samozřejmě za splnění všech zákonných podmínek. Teďka aktuálně máme minimální mzdu 17 300 korun, jenom pro upřesnění. A dále chceme, a což je pro nás zásadní, aby se, když dochází k valorizaci důchodu, tak aby se přidávalo všem stejnou částkou. Protože teď se ty nůžky strašně rozevírají a nejhůře bytí jsou na tom samozřejmě ti nízkopříjmoví důchodci, ať už to jsou třeba ženy, které vychovávaly nebo staraly se řádně o děti a nyní jejich děti přispívají do systému, který máme průběžný. A co se týká důchodové reformy jako takové, tak všechny vlády, nejen tahle, ale i předchozí vlády, zapomínali na demografický vývoj a tím pádem na prorodinnou politiku. A nedělali se žádná opatření proto, aby se právě zvýšila porodnost, což je pro nás důležité. Když nebudou plátci do důchodového systému na sociální a důchodové pojištění, tak samozřejmě potom nebude na důchody. A dnešní lidé, mladí lidé se bojí mít děti, bojí se, jak je uživí. Prostě ty vlády nedělají nic. V SPD my jsme udělali kdysi takový projekt, který se jmenuje Rodina na prvním místě a udělali jsme tam daňové opatření, což je zvýšení daňových slev a daňových zvýhodnění na děti, na manžela, manželku, na poplatníka. Dále jsme chtěli zavést znovu manželské půjčky. Ne ty novomanželské, ale i manželské, aby i manželé, co jsou třeba spolu pár let, tak aby skutečně si mohli pořídit vlastní bydlení. Protože když se podíváme samozřejmě na úrokové sazby, kolik jsou dneska hypotéky, kolem 7%, to je katastrofa. Na to normální pracující člověk nemůže dosáhnout, ještě navíc s těmi cenami, které dneska jsou. Takže číslo jedna pro důchodovou reformu je podpořit pro rodinnou politiku, aby se rodilo více dětí. Co se týče toho odchodu do důchodu, tak jsem se dočetl, ku podivu na mainstreamu, že pokud by to prošlo, tak že bychom měli nejvyšší věk při odchodu do důchodu z celé Evropy. Ano. Nikoliv z Evropské unie, ale z celé Evropy. To znamená i včetně států mimo Evropskou unii. Samozřejmě, stačí se podívat do Francie, co se tam děje, kde se zvyšuje věk odchodu do důchodu o 2 roky na 64 let. Ano. A my tady máme teď aktuálně 65 let. Takže to je absolutní nesmysl. Ty lidé to opravdu nezvládnou, pracovat v 68 letech. A my jsme zásadně proti a jednoznačně to odmítáme a všechny ty opatření, které jsou potřeba dělat, už jsem tady zmínila. No. Co byste dělali SPD, pokud by koalice, ta pětikolka, tento návrh zákona dali na pořad dne, na jednání? No tak samozřejmě my budeme obstruovat, že jo? Protože tohle je pro nás úplně nepřijatelná záležitost, protože tady bych rád ještě zmínil jeden údaj, a je to údaj z Ministerstva zdravotnictví a z Českého statistického úřadu,
že jedna věc je průměrný věk, průměrný věk dožití, ale druhá je číslo, my jsme to zveřejnili tento týden, že o tom se moc nemluví, a je to věk dožití ve zdraví. To je přímo termín. A ten věk dožití ve zdraví je u mužů i u žen České republice cca 61-62 let. Přičemž průměrný věk mužů v České republice je 75 let, u žen je to tuším 81 let. To znamená, že vlastně v okamžiku, kdy zvýšíte věk odchodu do důchodu na 68 let, no tak v podstatě třeba průměrný muž si v úzovkách užije ten důchod pouze 7 let. No, ale jako za celoživotní práci, to je úplně nepřijatelné. A znova říkám, ve Francii je odchod do důchodu 62 let, ve všech zemích Evropy je to nižší, jako ta vláda se úplně zbláznila. Ono se tam taky psalo o tom, že v podstatě je tam velké procento lidí, kteří se ty 70 let ani nedožijí. No, a v podstatě je to důchodová reforma tím, že oni budou nutit ty lidi pracovat až do konce svého života. No, ale zeptám se, Lucko, co by si poradila lidem, pokud by se to podařilo prosadit? Co by si poradila lidem, co mají proti tomu dělat? Můžou něco vůbec dělat? Každá důchodová reforma, která má být funkční, tak musí na tom být shoda nejenom koalice, ale i opozice. Protože samozřejmě budou další volby, dostane se k moci například teďka opozice, dostane se k moci SPD, tak bychom to shodili. A taková důchodová reforma nemá význam. Proto, a je to všeobecně politicky známo, by na to měla být politická shoda. My uděláme maximum proto, jako SPD, pokud by to přes náš odpor přesto chtěli prosadit, tak budeme obstruovat tak dlouho a uděláme maximum proto, aby něco takového, takové zvěrstva neprosadili. A samozřejmě občané mají své možnosti, můžou psát poslancům pěti koalice, můžou jim říkat, co prožívají, protože někteří poslanci si vážně neuvědomí, co to je chodit od rána do večera do práce a pracovat fyzicky manuálně. Přesně tak. Takže ty možnosti tady jsou. Je samozřejmě možnost určitý petic a dalších věcí, ale jak říkám, uděláme maximum pro to, aby se nic takového neprosadilo. A skutečná důchodová reforma, která by měla projít, tak na to musí být shoda nejenom koalice, ale znovu opakuji i opozice. Nemáš ponětí, jak se na tenhle ten, protože opozice je dneska jediná rodůvěrná opozice je SPD. Ano, občas opozičně se chová, občas se chová koaličně. Nemáte nějaké informace o tom, jak se na to dívá? Ano, má přece jenom 72 poslanců. To upřímně čeho nevím, protože já vlastně jsem ani nezaznamenal nějaký vyjádření Ana k tomu. Možná Lucka. Já jsem také nezaznamenala, viděla jsem takové lehké opatrné vyjádření k tomu odchodu 68 let, že se jim to též nelíbí, ale byly to opravdu opatrná vyjádření. Ale co bych ještě ráda dodala je to, že vláda a někteří ministři, jako ministr práce sociálních věcí, pan Jurečka z KDU ČSL, vypouští do vzduchu a mediálního prostoru určité balonky důchodové reformy. Ale vlastně tu důchodovou reformu vůbec nikdo neviděl, takže my vůbec neznáme ani parametry, na kterých oni pracují a můžeme se pouze domnívat z jejich vyjádřeních, které jsou bez jakýchkoliv souvislostí s médií a které můžou kdykoliv změnit a cokoliv s nimi udělat. Takže, jak říkám, jako první vláda nepozvala nikoho z opozice do jejich komise, kterou si sami zřídili, jsou tam jenom koaliční poslanci, nikoli v opoziční, takže my se nedostaneme do jejich šuplíků toho, co tam píšou, toho, co tam chystají a plánují. Může to být ještě mnohem horší, než co jsou zatím ty vypuštěné balonky, ale to v tuhle chvíli opravdu nevíme. Co říkáte na to, Tomio, že pan nový prezident, který se už chová jako prezident, i když nebyla inaugurace, takže on v podstatě alternuje prezidenta Zemana, takže ten odchod do důchodu přivítal a říkal, že pokud bude na stole dostane ten návrh zákona, který by to prošlo sněmovnou, takže to nebude váhat podepsat. No tak já si myslím, že jsme to od Petra Pavla všichni přeci čekali. Že jo? Proto taky SPD mělo jasné stanovisko před druhým kolem, kdy jsme řekli, že nedoporučujeme volbu kandidáta podporovaného Fialovou vládní pětikoalicí.
A to a dodali jsme, že to je Petr Pavel. Protože právě my víme, co prosazuje asociální Fialova vláda. V čele prostě je tam prostě paní Pekarová Adamová, je tam prostě Jurečka, Rakušan, Fiala, ty asociální lidi, kteří absolutně nemyslí na běžné občany, no a ty se to potvrzuje hnedka po volbách. Petr Pavel přeci před volbami říkal, že chce, aby bylo přijmuto euro, řekl, že chce zvyšovat koncesionářské poplatky. Petr Pavel sám má obrovský důchod, že on má výsluhu vlastně obrovskou, takže jemu je to v podstatě úplně jedno. Jako jo, a sám teda jako šel do vlastně v podstatě do toho důchodu, on v něm v podstatě je už v tom důchodu, jako jo, přitom vlastně ani nedosahuje toho věku 68 let a takhle mluví o státních lidech, mně to připadá opravdu jako velmi cynický teda. Ve sněmovně se teď projednával zákon, já nevím, my tomu říkáme mobilizační, jinak se to jmenuje nějak zmocňující, nebo jak. Jedná se o to, že v podstatě se snaží vládní koalice a především premiér ze sebe schodit odpovědnost při eventuálních nějakých válečných akcích, že chtějí udělat nějaký úřad, nějakého zmocněnce, který by měl v podstatě toto všechno na starosti, byl by na úrovni ministra, v podstatě by byl nevolený, byl by jmenovaný, ale měl by veškerý pravomoce. Teď se to projednávalo ve sněmovně. Jak se na to díváte vy jako SPD? Tak ono se to ještě neprojednalo ve sněmovně, bude se to projednávat zítra od 11 hodin. A no takhle, oni to dali na program, už jednání. Na program, tak, ale ano, ještě ano, se ano, o tom nejednalo. To totiž bude zítra v 11 hodin a vláda to strašně tlačí. A musím říci, že když se na to díváme, tak v podstatě vláda chce změnit zákony tak, aby mohla co nejsnáze zatáhnout Českou republiku do války na Ukrajině. S tím my zásadně nesouhlasíme. Ostatně jsme slyšeli všichni vyjádření náčelníka generálního štábu Řehky, který byl jmenován ovšem Fialovou vládou a paní ministryní Černochovou z ODS obrany, kdy prostě mluvil o výběrové mobilizaci a paní Černochová na tiskové konferenci minulý měsíc dodala, že se občané mají hlásit do aktivních záloh a i ti, co nebudou moci bojovat, tak asi aspoň udělají zdravotní prohlídku a zaregistrují se. No, šílený vyjádření úplně. To je váleční štváči normální, podle mého názoru. No a teďka samozřejmě tak chtějí mít vlastně toho poradce pro národní bezpečnost. Ano, ano. A to ostatně, ono jako dneska už tam ten člověk v podstatě je. Jo, je to člen ODS, Tomáš Pojar, takže to vůbec není, to je nová politická pozice, která je prostě v souladu s tím, co předvádí paní Černochová z ODS. To znamená prostě válka. Premiér Petr Fiala přeci v loni nám dokonce řekl, veřejně řekl v televizi, Česká republika je ve válce, řekl. Normálně on tady, to je normální šíření poplašné zprávy. My nejsme ve válce, ať nelže, ať tady nezbuzuje paniku. To je neuvěřitelný, kdo je premiérem vůbec České republice, že to lidem nevadí. Jo. A samozřejmě v tom zákoně navrhují další věci. Takže je tady nějaký prostě poradce premiéra pro bezpečnost, vlastně v podstatě takový zmocněnec úplně, jo, který bude mít širší pravomoce. V těch zákonech se navrhuje nasazení vojáků mimo naše území, aby mohli snáze nasazovat vojáky, české vojáky mimo naše bez území. Bez souhlasu? Ano, bez souhlasu sněmovny, tam se prodlužuje ta lhůta bez souhlasu sněmovny. Potom zajištění vojenské dopravy po železnici letadly v České republice pro cizí státy, pozor, chci zdůraznit. Sbírání informací o občanech od ministerstvech a z různých databází jimi vedených, aby už mohli si dělat databázy na nějakou mobilizaci podle všeho. Potom dále. Povolávání předurčených vojáků v záloze do 3 dnů. Ano. Dneska ta lhůta je 30 dnů, jo. A úplně neuvěřitelný. I v míru to mají být 3 dny jenom, jo. A je to pro všechny v rozmezí 18 až 60 let. Včetně žen. No, je to úplně šílený. A v návrhu si sama sobě vláda napsala, že se uvádí výjimka pro poslance a europoslance. A její děti. Jo, tak to ani nevím, ale... Ale ty paradox je tady pro ty, kteří chtějí ty český občany poslat do té války. To je úplně výsměch úplně všem občanům. Protože tam se to týká i dětí poslanců no, tak to a senátorů, tak to jsem četl na mainstreamu. No,
Je to možný, jo? Já tady mám jenom takový stručný poznámky, jsem si vyžádal od našeho experta a poslance Radovana Vícha, že jo, místopředsedy výboru pro obranu. No a samozřejmě potom je tam taky v tom zákoně, že chtějí zvýšit financování obrany na 2% HDP, což jako v situaci, že jsou 100 miliardový deficity a že se tady miliony lidí už tady upadají do chudoby, jo, a že prostě lidi, spoustu lidí už nemá peníze ani na základní životní potřeby, ty se úplně zbláznili. Jako jo, takže představa Fialovy vlády je, že tady budou 10 milionů lidí asi, nebo většina lidí v totální chudobě a na žebrotě, ale hlavně, že se budou lidi posílat někam do války a my znova říkáme, my chceme mír, my chceme mírový jednání. Vidíte, že po roce dochází na slova SPD, kdy my jsme říkali, bude to opotřebovávací válka, máme předražené ceny elektřiny, potravin, energií, všeho možného. Jako Rusko se mezi tím přeorientovalo na trhy Čína, Indie, no takže Rusko, co víme, tak vydělává rekordní peníze, takže my jsme na to doplatili. A Fialova vláda, Petr Fiala, premiér, předsedal půl roku Evropské unii, celou druhou půl loňského roku, mohl iniciovat jednání o míru, vykašlal se na to a to já myslím, že to úplně selhání této vlády. Další otázku bych měl na Lucku. A to je otázka ze sociální sféry. V současné době není velké množství léků vůbec na trhu. Lékárně nemají. Jsou to předtím naprosto běžné léky. A například na horečku děti Nurofen, na průjmy Endiaron, což bylo úplně normální, dneska to vůbec není. A navíc jsou ty léky předražené, protože jich je málo, takhle jsou ceny nahoru. Jak řeší, nebo jak navrhuje, co navrhuje na tento způsob řešení, nebo na způsob řešení tohoto problému SPD, a tak, aby vůbec lidi dostali léky, protože už jsme to říkali několikrát, já jsem jednou, už tady delší dobu viděl babičku, která řekla, tady ty léky si nechte, já na ně nemám, já bych neměla na jídlo. Tak my jako SPD neustále apelujeme na pana ministra zdravotnictví Válka. On bohužel na to nějak nereflektuje, neustále navrhujeme body na každém jednání sněmovny, otevíráme tohleto téma, aby ministr s tím něco udělal, protože to je selhání této vlády, že nedokáže zajistit léky pro naše občany. Oni tvrdí, že je to celoevropský problém, ale jak je možné, že například v Polsku ty léky jsou, ty, které nám tady chybí. A to, Slovensku taky. Tak a to slyšíme i od našich voličů, kteří bydlí například v Moravskoslezském kraji, takže do toho Polska to mají blízko a tam si jezdí neustále ty léky nakupovat. Takže je to jedno z dalších selhání této vlády a ministra zdravotnictví. A my neustále a budeme v tom pokračovat i nadále, budeme interpelovat ministra zdravotnictví, premiéra a budeme neustále navrhovat znovu a otevírat ty body na začátku každé schůze. Bohužel vás je jenom 20, že jo? Je to tak? Máte v tomhletom případě podporu třeba ze strany ANO, že by hlasovali nebo podporovali vás? Tak co se týče samozřejmě nedostatku léku, tak v tomto případě to hnutí ANO vidí podobně jako SPD. A tady bych spíš, jestli můžu, pár vět. Ne, musíš, teďka, to tady si. Děkuju, tady třeba spoustu občanů píše, ne spoustu ne, ale zaznamenal jsem teda několik zpráv na Facebooku, že udělejte už s tím něco. Jste v opozici, my jsme v opozici, udělejte s tím něco, nemluvte jenom. No, ale voliči rozhodli, že nás 20 z 200. To znamená, my děláme, já vás můžu ubezpečit, děláme toho i to, co spoustu není vidět. My máme připravené odborné stanoviska, šijeme do toho, jak můžeme. Teď ty demonstrace jsme organizovali v minulém roce. No, tak na jednu přišlo asi 2000 lidí, na druhou taky asi 2000 lidí. Byla to Brno, Ostrava. My investujeme i poměrně značné prostředky do propagace našich názorů, aby jsme prostě informovali veřejnost o těchto oponentních názorech, obstruujeme ve sněmovně, navrhujeme změny programu, nenecháváme jim připravit, podali jsme přes 50 zákonů, z toho jenom Lucko, ty si podala opravdu obrovské množství, kolem 20, ne, včetně pozměňovací návrhů. Prostě to jsou stovky hodin práce, co se snažíme dělat.
prostě jedeme pořád. Samozřejmě, takže děláme úplně všechno, co můžeme. Ano, ale voliči musí prostě, je to bohužel, je to potřeba v symbioze s občany, s voliči. Prostě je potřeba, aby ty strany vládní pětikoalice cítili ten tlak od těch občanů. A potřebujeme, aby občané se také co nejvíc zapojili. Je nás 2200. Jiné já jako boju naplno, znáte mě. Lucka taky, teďka mi zrovna ukazovala statistiku na sněmovně, podala třeba jenom ona sama 41 pozměňovací návrhů. Jo, a za celou dobu působí. Ale jenom pozměňovacích návrhů bez zákonu. Za toto volební období jsem podala k návrhům to, co dá pokládala vláda, tak 41 pozměňovacích návrhů a ještě spousty návrhů zákonů. A reakce vlády? Tak bojujeme. Já třeba každý den neustále do kolečka navrhuju, aby se zvýšil příspěvek na péči zdravotně postižený nebo rodičovský příspěvek. Nám se podařilo jako SPD toto probojovat do takzvaného opozičního okýnka, takže když nám to milostivě po více jak roce umožnili, aby se to projednávalo, protože vláda doposavat nic pro tyto nejzranitelnější osoby nic nepřipravila, tak v prosinci nám konečně povolili, aby se tohle začalo projednávat. Ale bohužel vládní poslanci, kteří byli v sále přítomní, tak se nepřihlásili ke svým hlasovacím kartám a tím pádem znemožnili projednávání těchto našich návrhů. A přitom, a to ještě řeknu takový paradox, od 1. ledna tohoto roku navýšili takzvanou úhradovou vyhlášku na sociální služby, což je naprostá katastrofa pro zdravotně postižené občany. Je to dražší pro ty postižené, pro ty lidi, co potřebují pomoc. A na mě se obrací spoustu zdravotně postižených lidí, kteří mají problém, jsou třeba na invalidním vozíku, ale večery nemá kdo dát do postele. Já si říkám, to je naprosté plivnutí do tváře těm nejzranitelnějším lidem, kteří opravdu si nemají jak jinak pomoct a jsou závislí tady na tom příspěvku. A jenom tak pro to, že to možná málo kdo ví, ale příspěvek na péči v prvním stupni závislosti pro dospělou osobu nad 18 let je neuvěřitelných 880 korun. A tak já se každého ptám, co si za to dneska koupíte? Na to, si na to kupte službu. No, to je ještě horší, Lucko. Každý člověk, invalida, který má nárok na invalidní vozík, tak, nebo musí ho využívat, tak by měl mít, když se ten vozík rozbije, nebo, tak by měl mít nárok nějak na novej. A to se stalo nám, že nám řekli jasně, že ten ještě stačí, to byl dětský, jestli to Martin nevěšel, a že to bylo to tak složitý, že jsme si radši koupili ten vozík pro Martina novej. No. A ten stát, ty úředníci a ten stát se na toho invalidu, který je invalidou ne z vlastní viny. Je to tak? Je to tak. A odvádí daně, protože pracuje. Jako invalida pracuje, odvádí daně. Tak ten nárok není. Jak je to možné? Je to tak a nejvíc a nejsmutnější na tom všem celé je, že vlastně spoustu tady zdravotně postižených občanů ten stát žene do ústavní péče, protože spoustu lidí se zdravotním postižením může být třeba v domácí péči, protože má osobu blízkou, která mu může pomoci postarat se o něj, ale samozřejmě i ta péče něco stojí. A aby si to mohl dovolit, tak 880 korun, to se tady shodneme, to je něco naprosto katastrofálního a neúnosného. Navíc 7 let se tento příspěvek nezvyšoval. A obdobně je to vlastně u rodičovského příspěvku. Teďka aktuálně 300 tisíc, ale řekněme si na rovinu, o kolik stoupla inflace od té doby, co se v roce 2020 naposledy zvyšoval? Tak je to katastrofa a my navrhujeme, nebo v tom návrhu zákona, který jsme už podali na začátku července, myslím, minulého roku, tak jsme dali, že chceme, aby se navýšil alespoň o 60 tisíc, ale s tím, a to dovysvětlím, aby se tam dala automatická valorizace, to znamená automatické navyšování právě v závislosti na růstu inflace. Tím pádem už by to nebylo na libou vůli jednotlivých vlád, které jsou u moci, ale ten zákon by se vlastně s tím, jak roste inflace, tak by se s tím takto vypořádával. Takže to jsme podali a k tomu taky není vůle. I těm rodičům s malými dětmi
do 4 let věku, který s nimi jsou na rodičovské péči, tak jim takto plivli do tváře ve chvíli, kdy se astronomicky zdražuje dětské zboží, pleny a další věci, potraviny, nájem, energie, všechno. No, já, je to tak, ale já, jestli se můžu s dovolením vrátit ještě k tomu, co jsem před chvílí říkal. Protože není pravdou rozhodně, a jsem rád, že většina našich voličů si to určitě nemyslí, jak tak vidím, že by SPD nemělo výsledky. Není to pravda. My máme naopak obrovské viditelné výsledky, dokonce i z opozice. Jo, protože na tom pracujeme v zákulisí. Já budu zcela konkrétní, proto já jsem teďka zaznamenal, jak jsou ty tendence sláně pomlouvat SPD od nějakých lidí. Říkají, SPD nic nedokázalo, nic se neudělal, jenom mluvíte. Ty je to lež jako věž, tak já vám to vyjmenuju konkrétně. V druhém polovině minulého volebního období, to jsou dva roky zpátky, tak kvůli tomu, že ČSSD už bylo rozhádaný a vláda Andrej Babiš se vlastně tam neměl partnera, tak jak víte, tak skutečně začala taková, řekl bych, spolupráce SPD s hnutím ANO na konkrétních programových bodech, aby nepadla Babišova vláda. Ale my jsme řekli jasnou věc. My nebudeme podporovat nikoho biankošekem, jako to udělali komunisti ČSSD. My budeme hlasovat pro naše konkrétní, my chceme prosazovat náš konkrétní program. A budu konkrétní. Zrušení superhrubé mzdy. Vy to bylo celou dobu návrh SPD a prošlo to. Zná všichni pracující lidé v České republice mají díky SPD víc peněz v peněženkách. Dobře, teď přišlo to zdražení, ale to už je Fialová vláda. Ta za to může, že se neřeší. Prosazení zrušení superhrubé mzdy je obrovská zásluha SPD. Bez nás by to neprošlo, jako vůbec. A jak víte, zrušení superhrubé mzdy proto nehlasovalo ani ČSSD, ani komunisti. To bylo prohlasováno hnutí ANO s námi a ještě s jednou stranou. Že to znamená, my jsme to tam tlačili, když jsme viděli, že Andrej Babiš má problémy, tak samozřejmě hnutí ANO chtělo jednat, aby jim nepadla vláda. My jsme řekli, tak tady máme naše zákony, některé na stole a pro ty budete hlasovat. Budu dál. Není to jenom zrušení superhrubé mzdy, co se SPD podařilo prosadit. A znovu zdůrazňuji, všichni pracující lidé mají díky tomu více peněz v peněženkách. Už dva roky. Je to zásluha SPD. Paušální daň pro živnostníky. Teď to já jsem prosazoval už od roku 2013. Nikdo o tom nechtěl slyšet. Dohledejte si na Google ty články, že Okamura o tom mluvil už skoro 10 let jsem o tom mluvil. Nikdo mě nechtěl poslouchat. Hnutí ANO mě odmítla, vláda Hnutí ANO, Andrej Babiše mě odmítla ještě v první polovině minulého volebního období. Nechtěla o tom ani Schillerová, paní Schillerová ani slyšet, ministryně financí tehdejší. Ale protože přišel covid a živnostníci se dostali do potíží, tak ten můj návrh na paušální daň si osvojili a společně jsme ho prohlasovali. Teda díky mě, jako díky SPD, mají tady 100 000 živnostníků, vlastně můžou používat takzvanou paušální daň. To znamená, zlevnilo se jim živnostenské podnikání, ulevilo se jim v živnostenském podnikání. A to je taky původně návrh SPD. Takže 100 000 živnostníků, miliony pracujících lidí. A pojďme dál. Zrušení daně z nabytí nemovitosti. Vy to byl návrh SPD, který nám ještě v první polovině minulého volebního období. My jsme to podali do sněmovny fyzicky. Ano, to bylo fyzicky podaný náš zákon. Ano. A hnutí ANO nám ho odmítalo tenkrát. Všichni ho odmítali. Jo, a nakonec právě, protože přišel ten covid, takže paradoxně aspoň k něčemu ta atmosféra přispěla. Jinak víte naše názory na to, my jsme byli v podstatě jediní, co prosazovali dobrovolné očkování, Andrej Babiš naopak prosazoval povinné. Ale pojďme k tomu zrušení daně z nemovitosti. A Andrej Babiš ani paní Schillerová to nechtěli ani slyšet. Ale protože vlastně lidi se dostali do ekonomických trablí, tak taky si to vlastně převzali ten náš návrh, společně jsme ho prohlasovali, řekli, no tak dobře. On si to přivlastnil, Babiš. No, ale on to jako říkal, ale všichni, co víte, jak to SPD tlačilo, kdo to sledoval, tak ví, že je to návrh SPD a že oni si vzali, společně si vlastně vzali ten návrh a ten náš návrh byl vlastně prohlasován a zrušila se daň z nabytí nemovitosti. Jo, a takhle bych mohl pokračovat. Mimochodem, v minulém volním období, možná to zní úsměvně, mě to moc úsměvně nepřipadá, že mám rád zvířata. Vždyť zpřísnění finančních sankcí za týrání zvířat. Mimochodem, také jsme to prosadili my. To byl návrh naší tehdejší poslankyně SPD Moniky Jarošové v minulém volním období. Taky díky tomu, že vlastně jak jim to skřípalo ve vládě, tak protože my v SPD jsme velký ochránci zvířat, máme rádi psy, kočky, všechny zvířata, ostatně tady Lucka má doma dvě kočky a jednoho psa. Jako, to znamená, my nesnášíme týrání zvířat, prostě zvíře je přítelem člověka. To by snášel. Takže já jenom chci říct, že
my jsme prosadili několik zásadních vůbec návrhů, který pozitivně finančně, ale i tímto i jiným způsobem ovlivnili občany. Jenomže jsme byli v opozici a že usilovně jednáme a jsme konstruktivní, ale ne servilní a rozhodně tady vládní pětikoalici v nějakých ústavních jejich změnách vůbec nikdy podpora nebudeme. Jo, to já znova říkám, já jsem tady slyšel poprvé takovýhle kec, jako jo. Takže jenom chci říct, že my máme konkrétní výsledky, ale to nejsou dílčí výsledky, to jsou výsledky, díky kterým miliony lidí v České republice má víc peněz, doslova. Jako jo, to znamená, a to nemluvím o nějakých drobnějších věcech, která tady prosadila minulý volební období, Lucka prosadila taky zákony, tam byly tak... Třeba zvýšení přídavku na děti. Třeba zvýšení přídavku na děti, to byl přímo zákon Lucky. Pozor, zvýšení přídavku na děti. To znamená, jsem rád, že o tom tady mluvíme, protože posluchači Svobodného rádia, to jsou prostě velmi inteligentní lidé, víme to, jsou to vlastenci, jsou to lidi, co se zajímají o politiku. Tak jestli vás můžu poprosit, tak když budete číst někde tyhle ty lži, těhle těch SPD jenom mluví, nic neprosadili, teď to není pravda, je to přesně naopak. Jako strany vládní pětikoalice, jak vidíte, nic pro lidi neprosadili, naopak jenom škodí lidem, je to přesně naopak. ČSSD nic neprosadilo, vzpomeňte na paní Maláčovou, tak ta mluvila nic, už ji ani lidi nezvolili. Jako jo, to znamená, ale SPD, teď jsem vám vyjmenoval několik zákonů, který byly naše návrhy. A jak říkám, tý druhý polovině volebního do minulého, kdy to skřípalo v té vládě, tak my jsme se tam právě okamžitě vyspělým politickým jednáním a tímhletím naším politicky profesionálním přístupem jsme se tam okamžitě městnali. Jako, protože pětikoalice, ty strany pětikoalice nechtěli s Babišem mluvit. My, Babiš je náš politický konkurent, samozřejmě dokonce se vyjádřil před měsícem, že se SPD nechce mít společného. Ale vidíte, já jsem nad věcí. Mně jde pro občany. Mně jde o občany. Jo, já chci lepší životy občanů. Takže toto jsou konkrétní návrhy, jo, takže bych opravdu uvítal, kdyby ti lidé, co chtějí poškozovat SPD a ještě jich bude, tak aby nelhali. Jako jo, máme hmatatelné výsledky i z opozice. A teď si představte, kdybychom byli ve vládě. To by byl fičák. To by byl fičák, panečku. Jako to by byly změny zákonů. Přesně ve smyslu našeho hesla slušný člověk na prvním místě a Česká republika na prvním místě. Takže tohle to je realita, takhle to je. A jestli ještě můžu zareagovat na jednu věc, ale to taky mi to připadá, že je to takový zvláštní, že někteří lidé, ta pár jsem to zaznamenal, spojte se, nevím, s nějakým pro, já tu stranu neznám, jo. Spojte se s hnutím ANO. Jako jak spojte se? Teď oni se nechtějí spojit. Andrej Babiš spolupracuje na všech úrovních s ODS a všude, protože potřebuje miliardový dotaz z EU. Proto říká, že nechce referendum vystoupení z EU. Jako jo. Proto hlasovali pro posílání zbraní na Ukrajinu. Proto hlasovali pro výcvik ukrajinských vojáků v České republice. Teď to všechno jsou hlasování hnutí ANO. Proto prosazoval povinný očkování. Ale přesto všechno, my jsme přeci řekli i naposledy minulý týden, veřejně jsem řekl, že naším nejbližším vlastně z těch současných parlamentních stran je jediným možným koaličním partnerem hnutí ANO. Přesto jsme nad věcí. Přesto samozřejmě chceme spolupracovat na prosazování dobrého programu. Takže my přeci nemůžete, když vás představte si třeba vážené dámy, si třeba představte, že by vás za každou cenu balil nějaký chlap. Vám by se nelíbil, nechtěl, teď vás do toho vztahu někdo nutil, přestože vy nechcete za žádnou cenu s tím člověkem nic mít. No tak my přesto všechno, pořád jsme konstruktivní, přesto všechno jednáme prostě se všema. Znovu připomenu komunální volby, teď je to 4 měsíce zpátky. My jsme řekli všem konzervativním vlastenským stranám, pojďme spolupracovat, pojďte udělat společnou kandidátku. Teď pamatujete, kdy to byly kandidátky SPD, přímo to se tak jmenovalo, SPD, Trikolora, Moravané a tak dále. Byly to úspěšná spolupráce, ve které chceme spolupracovat, chceme pokračovat i pro krajské volby. Takže SPD přeci spojuje. Celou dobu se o to snažíme, ale když ten druhej nechce a má osobní ambice a chce to tříštit, no tak ho nemůžeme nějak přemluvit. Co ještě máme víc dělat? Jako jo, a my jsme, jak se máme spojovat s někým, kdo má nulový preference? Přeci logicky, aby on se spojil s náma snad, ne? Že jo? A my to nabízíme, tu spolupráci. Proč tříští síly? Jako jo. Jdeme dál, Ludsko. Teď jsem to řekl trošku od srdce všechno, ale aspoň... Ale je to v pořádku. Ale prostě je to upřímně, no. Ludsko, já jsem zaznamenal, jak se paní Pekarová Adamová, protože vláda má takový choutky,
snížit zaprvé finanční mateřskou. Já jsem to četl. A dokonce jsem zaslechl, že by chtěli snížit i dobu té mateřské. To zatím nebylo projednáváno, ale mluvila o tom, paní Pekarová tenkrát řekla, no, že neví, proč by měli být ženský tak dlouho doma s dětma, když mají přece babičky a dědečky. Ale jak je mají hlídat babičky a dědečkové, když budou ano, o takových, dělat do 65? O takových úvahách, ale ne mateřské dovolená, ale rodičovské dovolená. No takhle, to je rodičovské tak, dovolené. Tak, tak. No. Tak o takových úvahách mluvila vlastně Národní ekonomická rada vlády. A některé, tak, přesně tak, NERV. A některé ty věci potom převzal i ministr financí, pan Stanjura, který vlastně říkal, že ano, že rodičovská dovolená by se mohla zkrátit a tím pádem asi pravděpodobně by se s tím snížila. Takže zásadně my jsme proti tomuto, protože samozřejmě rodiče si můžou nastavit délku rodičovské péče, stejně tak i možnost čerpání toho finančního příspěvku a hlavně pro všechny ten limit je stejný. Prostě dáno 300 tisíc korun v tuto chvíli, i když my navrhujeme 360 tisíc tou automatickou valorizací, o které jsem mluvila před chvíli, tak je to jeden stejný balík pro všechny, samozřejmě zase za splnění určitých podmínek. Tak zatím to ještě tento návrh, jenom by se vypustili balónek? Takový návrh jsem zatím nezaznamenala, že by byl v jakékoliv legislativní podobě, ale samozřejmě, co není dnes, může být zítra. Tak a další věc, která se týká v podstatě lidí, tak vládní koalice už úplně otevřeně hovoří o tom, že chce zvyšovat daně z nemovitostí, dokonce nějaký pirázek dvakrát až třikrát. Pan prezident, budoucí prezident Pavel to podporuje. Jak se na to dívá SPD? Protože dneska ty peníze, ty daně z nemovitostí jsou podle mého názoru, jsou nemravné. Protože ty nemovitosti jsou zaprvé postavené nebo koupené z ušetřených zdaněných peněz, tak proč by ještě měli platit nějaký daně? Ale oni to chtějí teďka, říkám, četl jsem i návrhy, že by se to mělo změnit dvakrát až třikrát, jo, zvýšit. Jak se na to díváte vy jako SPD? Tak tady se opět ukazuje vlastně nekompetentnost této vlády, protože místo toho, aby šetřila tam, kde šetřit má na zbytných výdajích státu, tak to chce zase vytáhnout zpátky z občanů. Ale já se ptám, jak může někdo, kdo je má například hypotéku, teď jak se zvyšovaly ty úrokové sazby na 7%, tak jak může o několik tisíc ještě ročně platit více na tom, co by navrhovali oni na zvýšení té daně z nemovitosti. To jsou nesmysly, nebo když si vezmeme zase seniory, zdravotně postižené, to může být pro spoustu lidí, kteří se celý život šetřili nebo splácí tu svou nemovitost, ten svůj byt nebo domeček, tak kteří celý život se na to takto dokázali vydělat, tak to zase bude tady dávat státu. No, jenom protože, jenom přesně tak, může to být i likvidační, protože spoustu těch rozpočtů a hlavně jako v dnešní době, tak je tak napjatých, že žijou ty lidé třeba od výplaty k výplatě a střední třída už to nezvládá platit všechno to, co má v tuhle chvíli. Takže ano, může to být pro spoustu lidí likvidační. Samozřejmě pokud s něčím takovým přijde, tak my budeme opět jako SPD takové věci obstruovat, protože nechceme připustit, aby se občanům žilo ještě hůře. Tomio, už jsem zase zaregistroval paní Adamovou Pekarovou. Ona, tato paní, ta se ráda poslouchá, že by měli přijmout v jednacím řádu nějaké zákony, nebo jak to nazývají, a to, aby zamezili obstrukcím opozice. Tak samozřejmě snaží se o to. Byla k tomu dokonce vytvořená komise ve sněmovně. Za nás je tam náš poslanec Radovan Vích za SPD. My jsme samozřejmě tyhle návrhy úplně odmítli, protože oni chtějí umlčet opozici, úplně umlčet opozici, protože jak jim klesají preference. A dneska už jim věří už jenom kolem 20% občanů podle toho posledního průzkumu té Fialovy vládě. Tak oni chtějí osekat jednací řád tak, abychom v podstatě se nemohli ani pořádně vyjádřit jako opozice. Ne. To je teda opravdu hnus. To je prostě totalitní maníry. Místo, aby začali pracovat pro občany a získali si podporu občanů, tak chtějí totalitně umlčovat opozici. Takže tam konkrétní příklad.
Například já s přednostním právem, předsedové politických stran a předseda poslaneckého klubu a ministři a členové vedení sněmovny mají takzvaná přednostní práva. Můžou jít kdykoliv mluvit. To znamená, SPD má dvě přednostní práva, já a Radim Fiala. Hnutí ANO má asi čtyři, protože mají dva místo předsedy sněmovny k tomu ještě. My nemáme žádnýho, protože vládní koalice nerespektovala výsledek voleb. No ale vládní koalice má 17 ministrů, 5 předsedů poslaneckých klubů a 5 předsedů politických stran. To znamená minimálně 27 lidí s přednostním právem versus 2 SPD a versus 4 hnutí ANO. No a oni teďka tam navrhujou, aby lidé s přednostním právem mohli vystoupit pouze dvakrát. To znamená, oni už teďka mají těch přednostní práv víc než 10krát víc než má SPD. A víc než, prostě asi 6krát víc než má hnutí ANO. A takže si tam můžou řečnit neustále dokola. Ale v případě, že, tak si představte situaci. Oni budou navrhovat třeba to zvýšení věku odchodu na 68 let, anebo tu mobilizaci třeba občanů do války. Takže my to samozřejmě nechceme připustit. Takže jim jdeme vysvětlit, chceme tomu bránit. Takže já tam půjdu jednou s přednostním právem, pak tam půjdu po druhý, radím jednou, dvakrát a teď oni si na to počkají a poté, co my vyčerpáme přednostní práva a nemáme jinou možnost, už jak tomu potom třeba bránit. Pokud by to teda prošlo. Ne, moment, to je ještě při tom jednání, to není ještě, to je před hlasováním, jsem pořád právě ještě. Říkám, pokud by prošel jednací řád, jestli ta změna. A teď si vemte, že oni tam následně půjdou napadnout SPD. Pomluvit nás, pošpinit nás, lhát o nás. Jako jo. A my nikdo nemůžeme k tomu vystoupit a oponovat, že jsme vyčerpali naše přednostní práva. No to je vrchol úplný. Takže takovýhle metody oni teďka chystají. Jako představte si, že by vás chtěl někdo pomluvit, pošpinit vás. A teďka vy jste se nemohli vůbec vyjádřit, přestože jste zvolení, my máme víc poslanců než TOP 09 paní Pekarové, máme víc poslanců než Piráti a tak dále. Máme preference, a jsme na druhém a třetím místě podle průzkumu. Jo, přetahujeme se ODS, co týče toho druhého, třetího místa, jak víte. A teď, my jako strana, kterou volilo opakovaně přes 500 000 voličů, tak nemůžeme říct žádný názor ve sněmovně. No to je vrchol úplně, co předvádí jako tahle ta vládní pětikoalice, jako oni si přes tou demokracii. Takže je to samozřejmě hrůza, je to děs. Samozřejmě z tohoto pohledu mě jako nemile překvapilo, musím říct nemile, ale nezbývá než respektovat výsledek přímé volby, vítězství Petra Pavla, protože to byl otevřený kandidát vládní pětikoalice podporovaný Fialovou vládou, taky hnedka okamžitě v tomto smyslu hovoří, že no, podporuje ten program. No ale tak občané rozhodli, tak my prostě za naše voliče budeme bojovat dál a rozhodně já nikdy nic nevzdávám, já se žádného soupeře nebojím, ani žádného politického a půjdeme prostě dopředu. A znova vyzývám všechny i vlastenecky smýšlející nebo konzervativně smýšlející neparlamentní politické strany, aby podpořili SPD. Jo, klidně nám napište, ozvěte se nám, jako jo. My, mimochodem, ta spolupráce začala fungovat výborně, jo, protože připomenu, Jaroslava Baštu v prvním kole podpořilo, u nás to měl na starosti poslanec Jiří Kobza, aby právě hovořil s těmi dalšími subjekty. Podpořilo několik desítek vlastenských hnutí, strán, iniciativ, takže my jsme to dali na jednu platformu, jak Trikolora podpořila Jaroslava Baštu, potažmo SPD, Svobodní a další, takže my jsme to velmi uvítali a v té spolupráci chceme samozřejmě pokračovat, takže pojďme táhnout za jeden pro vás i těm, kteří chtějí tříštit cíly, i těm, kteří chtějí tříštit cíly a třeba organizují nějaké svoje akce, tak já je chci taky vyzvat, aby oslovili předem, předtím, než něco vyhlásej, tak aby jsme oslovili i nás, aby jsme se i my na to mohli připravit a třeba se podílet na přípravě a vyjádřit se, aby to nebyly nějaký solo akce. A já znova říkám, prostě netříštěme síly, netříštěme to, teď je prostě v parlamentu, jsme tady prostě jedna vlastenecká konzervativní opoziční strana, jsme jenom jedna, že jo, s tímhletím programem, hnutí ANO není, hnutí ANO je liberální strana, že jo, to všichni víme, a pro unijní liberální strana, ale pojďme opravdu pod tím zaštítěním SPD, jako jo, protože jestli to takhle bude pokračovat, tak ta vláda tady bude ještě 2-3 čtvrtě roku, ale tak po,
pojďme se sloučit pod tou hlavičkou SPD, ať prostě uděláme co nejsilnější jednu vlasteneckou konzervativní stranu, pod kterou se schovají prostě i ti další lidé, kteří se chtějí politicky angažovat. A pojďme do toho, jako to udělala Trikolora s náma, jako to udělali na některý kandidátka Svobodní. Jako to udělala Pětikolka. Jako to udělali Morava. No tak tam to byla koalice. To si myslím, že ta koalice... Ne, že se spojili. Jako. Jasně. Tak. Dobře. Vážení posluchači, máme 9. hodinu. Je čas na přestávku. Pustíme si hymnu SPD a potom další písničky. A vy můžete psát otázky jak na Lucku Šafránkovou, tak na Tomia Okamuru na telefon do studia Beta 731 720 756. No a jakmile se tady ještě na 10 opět objevíme a uslyšíte nás, tak můžete volat i do přímo do vysílání. Takže od nás je to všechno zatím a ve 4.9 se budu těšit. A my se těšíme taky. Tak máme, vážení posluchači, po přestávce a trošku jsme to zdrželi, takže za to se omlouváme, ale my jsme totiž, nebo to respektive Tomio Okamura dostal informaci z ČTK, a teďka právě to řešil o přestávce, proto jsme se zdrželi. No a mě by zajímalo, o co tam šlo a jestli by si to chtěl vysvětlit, aby lidi poznali who is who, jak říkají to, kdo je kdo. No jasně. No tak teďka v té pauze, protože skončilo nějaký to vedení, zasedání vedení hnutí ANO, a teďka mi okamžitě napsali z České tiskové kanceláře, abych se vyjádřil teďka k pár minut starému výroku Andreje Babiše, že prý Okamura SPD zradil voliče ohledně druhého kola volby prezidenta a že jediné ANO hájí zájmy prostě voličů nebo lidí. No tak já jsem se vyjádřil jednoduchým způsobem, v jednom delším souvětí. Já zopakuji stanovisko SPD, které jsme před druhým kolem veřejně několikrát řekli v televizi a slyšeli ho miliony lidí. I tady v rádiu. My jsme řekli, že doporučili jsme našim voličům, aby nepodpořili kandidáta podporovaného vládní koalicí, tedy Petra Pavla. Takže Andrej Babiš buď špatně slyší, nebo slyšel lže. Takže my jsme řekli zaprvé tuhletu věc, jasně, a naši voliči jsou dostatečně inteligentní, aby se rozhodli sami. Druhou věcí je, že Andrej Babiš těžko může hájit zájmy našich voličů, když znovu zopakuji, ještě nedávno prosazoval povinné covid očkování. My jsme byli jako jediní, chtěli jsme dobrovolné očkování. Andrej Babiš neustále omílá a opakuje, že je proti referendu o vystoupení z EU. Logicky, protože bere několik miliard korun ročně na dotacích z EU, tedy zdaní nás všech. Takže on nutně potřebuje EU, protože Agrofert je předlužená firma, jak víte. Takže on ty dotace z našich daní nutně potřebuje pro jeho firmu. Andrej Babiš ještě v prosinci naposledy hlasoval ve sněmovně, se spolčil s Fialovou vládní pětikoalicí, hlasoval pro výcvik ukrajinských vojáků na našem území a ten výcvik už probíhá. Ano. Že jo? Mimochodem za miliardu korun je to. A v neposlední řadě Andrej Babiš přeci podpořil například v Evropské unii Green Deal EU, na základě kterého se vám všem zdražují teďka také, je to ten jeden z hlavních důvodů zdražování energií v České republice. A proč taky teďka se přechází mimochodem na ty elektroauta a řada našich občanů nebude mít ani na auto. Teď se podívejte, kolik dneska kvůli tomu Green Dealu už stojí třeba Škoda Fabie. Jo, já jsem na to koukal s chodovky před umadnama na ten cení Škodovky. Teď ještě nedávno Fabie, nejlevnější nová Fabie v základní verzi stála 299 tisíc korun, možná i méně. Dneska už to po 400 tisíc korun nekoupíte. Jo, takže jestli toto je teda hájení zájmu občanů, tak to fakt teda ne. A jak víme, tak Andrej Babiš ještě před, teďka ještě na sklonku jeho vlády, když byl premiérem, to znamená je to 2 roky zpátky, jo, tak hlasoval pro přijímání muslimských afgánských migrantů do České republiky. A také na základě toho ty Afgánci už tady jsou přeci. Jo, takže jako upřímně, jako těžko může takový člověk hájit zájmy našich voličů, když vlastně dělá prostě politiku. A paní Jourová, jeden z nejvyšších lidí v hnutí ANO,
paní Věra Jourová, eurokomisařka, ta prosazuje tvrdou cenzuru. Tvrdou cenzuru, tvrdou názorovou persekuci. Je to ten hlavní vlastně cenzor, vrchní cenzor a persekutor, který jde proti Maďarsku a Polsku, jak víme. A proti našim lidem, kteří říkají pravdu, i proti mně. Je proti to tak, a Andrej Babiš už jí tam dosadil podruhé, jak víte, takže to není žádná náhoda. Ta právě mu tam, právě díky ty paní Jourové, oni říkají, jo, Andrej Babiše je tady probruselský, takže bude mít ty dotace a podobně. To znamená, jako já jsem řekl jednu větu tomu ČTK, abych se teda k tomu vrátil. Že Andrejovi Babišovi, jak víme, tak se drolí hnutí. Jo? Místo předseda hnutí ANO, hejtman Moravskoslezského kraje a poslanec Ivo Vondrák, jako primátor Ostravy Macura, veřejně před prezidentskou volbou řekli, že nedoporučí volit Andreje Babiše a doporučili veřejně volit dokonce Petra Pavla, takže Andrej Babiš má prostě revoltu ve svém vlastním hnutí, jako neuřídil ani své vlastní hnutí. A teďka se snaží tu vinu teďka pošpinit ještě někoho jiného a odlákat pozornost od jeho vlastních problémů, takže by bylo opravdu dobrý, aby... Mě teda zklamal, musím říct. Mě teda zklamal, protože, jak jsem říkal v první hodině pořadu, a posluchači to slyšeli, my rádi budeme spolupracovat s hnutím ANO, rádi budeme prosazovat dobrý program pro občany, ale proč on útočí takhle na SPD? Jako jo, jako proč on žije? Proč to dělá? Jako jo, jako my chceme, dneska za mnou mimochodem byla předsedkyně poslaneckého klubu Schillerová, že by se ráda sešla zase a že by, protože to, co narušil Andrej Babiš, takže ona by se ráda s námi bavila, ráda by se bavila o nějaké prostě spolupráci ve sněmovně. Já jsem říkal, no samozřejmě paní Schillerová, my jsme se přeci celou dobu chtěli bavit, prostě Andreju Babišovi se to prostě, mu něco přelíklo přes nos, no takže ta komunikace se tam prostě narušila před měsícem a půl. A paní Schillerová mi dneska mi řekla naposledy, mimochodem slyšel to i náš místopředseda poslaneckého klubu Radek Rozvoral, tak řekla, ne, já se chci bavit, já chci spolupracovat. Já jsem říkal, no super, my chceme taky spolupracovat na dobrých věcech. Takže ta komunikace takhle prostě z naší strany je bezproblémová, protože my chceme občané rozhodli, kdo bude ve sněmovně, ale proč ten Andrej Babiš takhle drolí tu opozici? Proč prostě nechce táhnout za jeden pro vás v těch dobrých programových věcech? Samozřejmě SPD a ANO jsou konkurenti, to víme, jako každý máme jiného voliče, protože ANO je prounijní liberální strana, my jsme konzervativní vlastenecká, ale prostě jako já bych rád spolupracoval jako s ostatními stranami na prostě dobrém programu prosazování a proč on takhle pořád útočí, proč to takhle drolí, jako proč takhle jako za každou cenu Andrej Babiš útočí jako na ty ostatní, já to prostě nechápu jako a asi prostě z těch prezidentských voleb je nějaký prostě asi si to vzal, má tam prostě problémy v tom hnutí ANO, to není asi, ale to všichni vidíme, že má obrovské problémy v hnutí ANO. Takže prostě tomu nějak nezávidím, ale jako opravdu by to nemělo jako přesouvat ty problémy na SPD, které se s hnutím ANO nemá nic společného s jeho problémy. To je úplně jasné, protože on neúspěch v prezidentských volbách přece musí hodit na někoho jiného a nemůže přiznat, že to zvoral. No, tak, no. Tak jako znovu říkám, to naše doporučení, veřejné doporučení bylo jasný, samozřejmě spousta našich voličů Andreje Babiše nemá rádo, takže prostě nechtělo jít třeba k volbám anebo chtěli volit jinou variantu. Já voličům nic diktovat nebudu našim, jsou to inteligentní lidi, kteří se umí svobodně rozhodnout, my jsme doporučení dali, ale tak jako tak platí, že Andrej Babiš, přeci víme, že prohrál o 1 000 000 hlasů. Jo, voličů SPD je přes 500 tisíc, jako jo, a i kdyby ho volili všichni voliči SPD, tak stejně by se tím prezidentem nestal, protože si nezískal podporu ani vlastní hnutí ANO, a nejenom nezískal podporu, ale jeho vlastní nejvyšší představitelé se postavili proti němu, a tam je přeci ten problém, jo, to je přeci, ale to je problém hnutí ANO a jeho, že jo. Tak vemte si sluchátko, ano. Protože máme tady první telefonát, tak dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana Tomia a Lucinku, paní poslankyně váženou taky úplně, jo, mě vždycky ten vzhled mě trošku inspiruje. Já se chci zeptat pana předsedy, jestli je pravda, že maďarský premiér Orbán dělá
reformu ve své armádě a vyhodil důstojníky NATO. Jestli to je pravda a děkuji, poslouchám a držím palce do budoucna nám všem. Děkuju. A mám vás moc rád všechny. Děkuju moc za hrozně milý telefonát, děkuju za tu podporu, taky přeji, ať se ve všem daří. No já bohužel jako nevím tu odpověď. To je odpověď, teda to je otázka na Radovana Vícha. Já se přiznám, že sice se snažím vědět hodně věcí, ale tohle to já nevím. Je to pravda, já jsem to taky zaregistroval, že dělá reformu, protože tam bylo velká část těch vysokých důstojníků, tak ti byli z těch pro NATO a on je prosazuje v té válce ukrajinsko-ruské přísnou neutralitu. Ano, to je pravda. Takže on prohlásil, že nebude dodávat na Ukrajinu žádné zbraně, pouze humanitární pomoc a toho se drží. A takže ano, dělá reformu. No jo, takhle, o té reformě jsem věděl, ne o tom, že odcházeli nějací vojenský důstojníci. Je pravdou, co říká Viktor Orbán, že teď se vyjádřil, a je to pravda, hned jsem to taky zveřejnil, ten jeho citát, že Maďarsko se mu podařilo udržet jako jedinou evropskou zemi, která je mimo konflikt na Ukrajině a hájí vlastně ten mír a hájí tu stabilitu toho Maďarska. Tak ono, taky ještě Rakousko, ale Rakousko trošičku... No počkej, Rakousko je ale neutrální země, že? To je něco jiného. Ale otáčí trošku, protože jsem se dozvěděl, že vyhostilo nějaké ruské diplomaty. No, takže, ale neposílej tam zbraně taky, to je pravda. No, tak tam můžou být třeba různý důvody, ale o kterých já nevím, ale Rakousko je neutrální zemí, i Švýcarsko, takže vlastně z principu, že jo, vlastně se do toho ani nechtějí moc zapojovat, že? Tak máme tady dotazy, tak první dotaz přečtu SMS-kou. Důchodová reforma. Mohlo by se zrušit vyplácení důchodu všem, kteří pracují a mají dvojnásobek průměrné mzdy. Mohl by být obrácený systém, jako při předčasném odchodu, že za každý odpracovaný rok by měl nějaké navýšení, píše Ferda Stachovska. Jestli tomu rozumíš, Lucko? Tak přiznám se, že jsem úplně takto SMS-kový dotaz úplně nepochopila, jestli posluchač navrhuje nějakou novou důchodovou reformu tou SMS-kou, jestli to tak... Ano, protože on tady píše, že ti, kteří pracují a mají dvojnásobnou mzdu, než jsou důchody, než je průměrná mzda, tak by mohl být obrácený systém, že ti, co mají tu nižší mzdu, za každý odpracovaný rok v důchodu by mohli mít navýšení toho důchodu. Ano, tak... To splet dohromady trošičku. Tak, jak už jsem říkala, my navrhujeme takzvaný minimální důchod pro všechny, co splnili zákonné podmínky na úrovni minimální mzdy, což je teďka aktuálně 17 300, s tím, že samozřejmě potom by tam byla ta zásluhová složka podle odpracovaných let, kolik odváděli do systému a podobně. Všechno za splnění zákonných podmínek, to znamená 35 let pojištění a další. A potom také chceme, a to je strašně důležité, to, aby se vlastně valorizovalo o tu stejnou částku, nikoli procentuálně, jako je tomu doposavať, a neotvíraly se tak ty nůžky pro ty nízkopříjmové občany. Tak jdeme na další dotaz. Zdravím všechny ve studiu. Včera jsem se dívala na jednání ve sněmovně a viděla jsem tu hrůzu. Vše, co navrhl Benda, bylo přijato a vše, co nejen SPD navrhovala, tak bylo zamítnuto. Vnímám strašnou bezmoc a děkuji, že za nás bojujete, píše posluchačka Lenka. Tak moc děkujeme za podporu. My si samozřejmě vážíme a jsou to takové hezká slova, které nás ženou dál. A vy proto můžete také něco udělat. Skutečně můžete psát, apelovat na vládní pětikoalici, můžete to zkoušet, protože čím víc nás bude, tím to bude lepší. Jenom pokud ty poslanci z té vládní koalice budou zavaleni maily nesouhlasnými,
no tak je to trošičku může rozhodit v ty své bohorovnosti, protože oni jsou hrozně bohorovní. Oni tak nevím, jestli je to úplně rozhodí, nicméně jim to znepříjemní minimálně. Aspoň je to znepříjemní. No pravdou je, že když je tam jako masová, jakoby, když občani masově skutečně těm poslancům píšou, zároveň chodí do jejich poslaneckých kanceláří v ty pondělky, co bývají ty úřední dny, a taková jako kombinace všech těch metod, tak někteří ti poslanci vládní to určitě, je to jako takzvaně vycuká a jako by znejistí, takže to určitě smysl má, to určitě my samozřejmě na to tlačíme, protože já opravdu jsem daleko od toho a nikdy bych se neodvažoval občanům říkat, co a jak mají dělat, jo, ale že já se hlavně snažím sám, abych prostě odvedl na maximum tu naší práci my v SPD, ale určitě ten všeobecný tlak, ten určitě pomáhá. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Ferda z Tachovska. Já vím, vy jste psal tu SMSku, tak to vysvětlete. Ano, já jsem to myslel tak, že spousta pracujících, který jsou, vlastně pobírají i důchod a mají mzdu. Jo, tak prostě pokud chce brát důchod, tak buď to bude pracovat a bude brát mzdu. Aha, tak to se tam ale nenapsal. Důchod. Ano, bo víte, ono za takový dlouhý SMSky psát a člověk potom to... Já jsem, jako jinak bych chtěl pozdravit všechny ve studiu, jak dámu, tak vás, pánové. Jsem volič SPD, ale nejsem člen SPD. Ale už pár let jsem na stránkách Sandy Stýbla, kde každý den přispívám nějakýma těma článkama. A strašně se divím, jak lidi prostě útočí na to SPD. Mně to připadá tak, jako že ho chtějí skriminalizovat, prostě úplně zlikvidovat, zničit, aby nebyla žádná opozice. Ano, máte pravdu. Je to tak. Jo, jinak děkuji vám za váš pořad, prostě rád vás poslouchám. Nejsem tak dlouhý posluchač jako některý jiný. Jsem tady asi rok a půl, ale rád to poslouchám. Děkuji vám. Děkujem. Naschledanou. Tak, abyste se vyjádřili, Lusko, to je na tebe, když lidi dělají, tak by měli být buď mít mzdu, anebo důchod, a ne souběh. Tak moc nejdřív děkujem za podporu, posluchači. Tak je to tak, že pokud někdo jde, já to rozdělím, do předčasného důchodu a zároveň chce pracovat, tak má dvě možnosti. Buď to si zažádá o předčasný důchod, když to uvedu třeba teďka, byla mimořádná situace v roce 2022, kdy docházelo několikrát k valorizacím, takže bylo výhodné si zažádat o předčasný důchod, ale pokud ten člověk například chtěl pracovat, tak od 1. ledna 2023 už jakoby měl ten předčasný důchod, který ale nepobíral, protože tam byla zastavená výplata a chodil dál do práce. Jo, takže v tomhle případě prostě ta osoba nepobírá důchod, chodí do práce, ale ty peníze mu nejdou a má jenom výplatu. A ve chvíli, kdy je ve starobním důchodu, už klasickým důchodu, když splní všechny ty podmínky, tak tam se samozřejmě přivydělávat může. Jo? A zároveň taky musíme počítat s tím, že pro stát je to výhodné, protože zase odvádí na sociální pojištění a tím pádem zase přispívá dál do toho důchodového pojištění. Takže naopak to je pro stát výhodné. Tak jdeme dál. Podívám se na další SMSku. Zdravím do studia. Jak je vůbec možné zrušit ty vnucené šmírovací datové schránky? Byla mi vnucena a nepotřebuji ji. Nepodnikám, jsem pouze člen ve výboru SVJ, to znamená Sdružení vlastníků bytových jednotek. Psal jsem dotaz poslankyni paní Lesenské, zatím neodpověděla. Nevím, co s tím, hodně zdraví a pevné nervy, píše Fanda. Tak problém datových schránek.
Tak ano, je to problém z nedávné doby, poměrně nedávné doby, kdy se to schválilo vlastně u podnikajících nebo respektive OSVČ. Tak ti všichni to mají povinně i ve chvíli, kdy mají například pozastavenou živnost, což nedává úplně smysl. My jsme pro tento návrh nehlasovali, nepokládáme to za to, že by to někdo takto měl mít na sílu. Pokud někdo datovou schránku chce, tak samozřejmě je to na dobrovolnosti každého, jak chce komunikovat s úřady, jestli klasickou papírovou formou a nebo přes datovou schránku. Takže my jsme pro toto nehlasovali a byli jsme proti tomu. Bohužel ve chvíli, kdy to takto došlo ke schválení a ten dokument s přihlašovacími údaji pro datovou schránku už byl doručen, tak mám za to, že do 15 dnů ta datová schránka už byla zřízena a do 15 dnů by se tam měl pan přihlásit. Mě zajímá jiná věc. V té datové schránce dostáváš informace z těch pověřených úřadů, ale když zrovna na to zapomeneš, tak po 15 dnech, mám dojem, se ta zpráva ztratí. Proč tam nezůstává pořád? Jako tak třeba mailech. Na to ještě nedokážu odpovědět. Já sama mám pozastavené živnostenské oprávnění a v tomto týdnu nebo minulý týden mě přišel právě taky na poštu, že se mám přihlásit do datové schránky, ale zatím se přiznám, jsem to ještě neudělala, takže až se s tím seznámím, tak poskytnu samozřejmě blížší informace. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, vážení. Mohu se zeptat paní Šafránkové, kolik je měsíční příspěvek státu zaměstnavatelům, kteří zaměstnají osoby s invalidním důchodem? Děkuji, Michal 62. Tak, to se takto nedá říct, ale je tam příspěvek na zaměstnávání osob se zdravotním postižením. To je totéž. A je to něco do minimální mzdy, ale je to pod ní, pod tou úrovní minimální mzdy, ale úplně přesně do koruny tu částku v tuhle chvíli z hlavy neřeknu. Ale stát těm zaměstnavatelům přispívá peníze, pokud zaměstnávají osoby s zdravotním postižením. Ano, se zdravotním postižením. Tak, jdeme dál. Zdravím vás všechny. Pane Okamoro, kde berete energii celé roky bojovat a neumdlévat, který Bůh nad vámi stojí, ať vás neopustí? Libuše Dosedilová, Brno. Tak, hezky, děkujem, paní Libuško. Moc děkuju, paní Libuško, za tuhletu zprávu. To je opravdu jako moc hezká pozitivní zpráva. Já myslím, že ty důvody jsou v podstatě dva. Za prvé je to ta podpora vás, voličů SPD, podpora prostě lidí v celé republice, kterou cítím. Že bez té podpory by to prostě nešlo. A já když jdu po České republice, když chodím na ty akce, chodí mi 3 až 5 tisíc zpráv denně na sociální sítě a na maily a 99% z nich jsou prostě pozitivní. A já vám za to děkuju a to mě prostě nabíjí, opravdu mě to nabíjí. Druhou věcí je, to je to druhé, co jsem chtěl říct, že už jsem o tom někdy dřív mluvil a na jednu stranu je to možná úsměvné, na druhou stranu je to ale pravda. Já mám takový zdravotní parametr a to, že mi před několika lety změřili, já jsem se to sám šel zeptat, protože já hodně málo spím a každý den mám hodně energie, a já se necítím nikdy unavený, tak mi to připadalo divný a lékař, ke kterému chodím, tak mi řekl, pane Okamura, tak vám změříme testosteron. A skutečně se ukázalo, že ta hladina mého testosteronu je prostě nadprůměrná. A to asi, a právě mi tenkrát ten můj lékař, ke kterému chodím dodnes, já v podstatě mám jenom většinou jenom pravidelné kontroly, musím to zaťukat, občas něco jako tam je, že občas se vám zvýší tlak a občas cholesterol nějaký a pak se to zase upravím stravu a tak dále, tak se to všichni známe. V podstatě mi řekl, že právě ty lidi s touhletou vysokou hladinou testosteronu, že hodně právě z toho pracovního hlediska jsou to lidi, kteří právě mají hodně energie, řídí nějaké velké projekty, vytváří velké projekty, protože právě mají hodně jako tak na branku, jsou hodně té energie, necítí moc únavu, takže já si myslím, že jsou to asi dva ty faktory, které jsou. Na první místě jsem jmenoval samozřejmě tu podporu vás prostě občanů a moc vám za ní děkuju, že bez té podpory, bez toho, že
protože pořád na nás někdo útočí samozřejmě, protože jsme SPD se svým programem je trnem v oku všem těm té pěti koalici. Ale jak vidíme taky Andrej Babišovi, tak samozřejmě je to soutěž, je to prostě boj bez rukavic v té sněmovně. Vlastně oni o vás můžou lhát, útočit na vás, protože jak mají imunitu všichni, tak prostě na ten mikrofonu vás řeknou všechno možný i někde jinde. Soudy nefungují, že jo, moc, takže to tady všichni využívají tihleti lidi. Takže samozřejmě bez té podpory vás občanů, bez toho, že cítím prostě každodenně tu podporu, tak a když třeba vystoupím na benzínové pumpy, někde jedu, jdu po těch akcích, tak prostě i stovky lidí prostě vám vyjadřují podporu i na té třeba jedné akci. Tak prostě to je ten katalyzátor, to je to nejdůležitější, že vím, že prostě děláme správnou věc, že ten náš program je správný, že to ti voliči vnímají a moc vám za to děkuju a čím víc té podpory bude, tím samozřejmě znova a znova nás to prostě nabíjí víc a víc. Další dotaz. Dobrý večer, pane Okamoro. Poslední dobu vás málo vidím na YouTube, ani vaše aktuality. Mažou to snad? No, co tato vláda předvádí, je taková nehoráznost, že to rozum nebere. Nechci válku, nemám potřebu zničit Rusko, ostatně to ani nejde, ale co s tím? Demonstrace a nejen v Praze. Hodně lidí by přišlo, si myslím. Hodně lidí bohužel zblblo. Chraň nás Bůh přes zločinci a vám dej sílu je porazit. Připadám si jak u blbých na dvorečku. Držím palce a zdravím Blanka T. z Brna. No tak děkuju za ten dotaz, Blanko, protože pro mě je to velmi důležitá zpětná vazba, co jste teďka řekla. Protože je to asi 3 týdny, co najednou mi spadla sledovanost mého YouTubeového kanálu na 1/10. A vůbec nevíme, proč se to stalo. Je to pravda, protože ještě tak před 3 týdny, a všichni to se můžete podívat na početě přehrání na mém YouTubeovém kanálu, tak každé video si přehrálo v průměru 30 tisíc lidí. Velmi často i víc. Každé video, já dávám videa skoro každý den. Jenom za dnešek je jich tam několik. A najednou, je to asi 3 týdny zpátky, se z těch 30-40 tisíc, co si přehrávali občané, co si přehrávali lidé ta moje videa s těmi komentáři, tak mi to spadlo na 3 000 třeba. Jo, najednou. To znamená, mám s tím zkušenosti z jiných sítí, to znamená, že YouTube musel změnit ten algoritmus u mého profilu. YouTube musel buď změnit algoritmus, nebo někdo, kdo je za YouTubem a tady to spravuje jim to tady, třeba pro Českou republiku, tak ten, kdo má tu pravomoc, kdo je někde za tím počítačem a je tady určen tím správcem, kdo třeba monitoruje obsah, tak je tam někdo proti nám, proti SPD skutečně, a změnil ten algoritmus a přiškrtil to tak, aby se snížil počet přehrání. Máme podobnou zkušenost třeba z Facebooku. Jo, takhle se to stalo Radimovi Fialovi, proto on vlastně uplynulý rok minulý, najednou mu seškrtili profil tak, že tam měl 5% sledovanost. A teď mu to vrátili, nějakým způsobem se mu to vrátilo, je to asi 1.5 měsíce, a najednou mu to vyskočilo na 10% ta sledovanost na Facebooku. A takže ten YouTube mi skutečně před 3 týdny přiškrtili. A jsem rád, že vlastně jsem nad tím, opravdu jsme nad tím přemýšleli i s kolegyní, která mi s tím pomáhá. Jako technicky ona s tím pomáhá. A vlastně děkuju za tu vazbu, že vy to, jste to přestali vidět. A teď je samozřejmě to otázkou, proč to diváci přestali vidět. A je to zvláštní, protože ten, kdo je vlastně zaregistrován v mém YouTubeovém kanálu, což ho sleduje 35 tisíc lidí, tak já se na to ještě zeptám taky pár lidí, co vím, že tam to odebírají. Tak jim vždycky naskočila SMSka, jo, nebo jim naskočila zpráva, jestli jim to ukázalo, že Okamura dal nový příspěvek. A teďka evidentně je tam nějaký problém. Jo, je tam nějaký problém. Jo, je, takže my se na to musíme podívat. Mně se to stává u tebe taky. No, je tam nějaký problém. Jak jsi dneska měl tam daný tu na tom YouTube ten projev v té sněmovně, ano, tak jsem se tam musel propracovávat, no. A dřív se mi objevila SMS-ka a klik jsem a šupl jsem tam. No. Ale my to máme něco podobného tam, jo. My tady máme, jak vidíš, tak tady máme ty grafy na tom vysílacím programu. A když náhodou tady odsud nám to spadne, tak ten graf tam je vidět, že to tam propadne dolů. A
o to mi volají lidi odtamtud, z vodníku tinut, že nás neslyší. Jo, a to je přesně to, že to dělají ty provajdři, ty provozovatelé jednotlivých těch internetových sítí, jo, protože každý město, každý okruh má svýho, kdo to provozuje. No a ty zkrátka svobodný rádio buď nepustějí, nevypnou, anebo ho zrušejí, nebo něco s tím udělají. Tohle to jsou lidi, kteří jsou pro pětikolku, kteří jsou naprosto spokojení, kteří jsou úplně... Ale můžou být i pro hnutí ANO, mimochodem, jo? To my nevíme, že jo? No nevíme, ale... No. Ale, ale nejsou pro SPD, to no ne, to takhle, víme. My... u nás to jsou vyloženě ty provajdři proti demokratický, proti pravdě. Jo, proti pravdě. Jo, takže ano, takovejhle boj, a ona o tom mluvila Jourová, protože jakmile to... To je ten hybridní boj. Ano, ale trošku z jiné strany jste skutečné. Ano, je to ten hybridní. Možná je to i z jiné strany, ale tady je to taky hybridní. Ano, boj. Ano, přesně tak. No, a jestli můžu teda, abych udělal nějaký závěr, proto jsem vás chtěl poprosit. Kdo prosím sledujete můj YouTubeový kanál, sdílejte ho prosím. Jako sdílejte to prosím vašim známým a podobně, čímž samozřejmě ty informace se dostanou do k co nejvíce lidí. Tam se dá jednoduše sdílet, klikne se jenom sdílet a dá se to poslat lidem SMS-kou okamžitě, přes WhatsApp, na jejich facebookový profily, na Instagramový profily. Prosím o pomoc, pojďme sdílet. A ano, protože tím pádem... sdílením se tomu pomůže. Přesně, ano. Děkuju. To se mi platí o vysílání svobodného rádia, ale když už jsme u toho problému, tak já teda musím říct jednu věc. Hodně mi píšete, že některé pořady nejsou hned dané v archivu svobodného rádia a některé ano. Je to, vážení přátelé, proto, že jsou tady vykukové, kteří ty naše pořady, ty zajímavé pořady se zajímavými hosty, tak oni si je stáhli z těch archivů, když hned ten den, protože to tam vždycky bylo 2 hodiny po vysílání, dali si to na svůj profil jako svůj pořad a vybírali na to peníze. To prosím tě. Ano, ano, bylo jich hodně. Takže my jsme to udělali tak, že ty pořady nedáváme hned na archiv, ale dáváme to na YouTube a tam se musí schvalovat, právě YouTube schvaluje, jestli nějaký pořad je vadný nebo není, jestli nám to tam pustí. A teprve až to tam pustí a odtamtud se to nedá tak dobře ukrát. Zaprvé to není aktuální, protože to trvá vždycky nějaké 2-3 dny nebo den, 2. A za druhý jsou s tím problémy větší. Takže tímto jsme se bránili proto kradení našich pořadů a vydělávání peněz na naší práci. Jo, my jsme na to koukali taky jak z jara. To je jenom, že nedív se, že jsou takovýhle opatření. Jako i u tebe, co se týče. Tak další. Dobrý večer. Dnes údajně na mimořádném zasedání Rady bezpečnosti Ruské federace prohlásil prezident Putin, že přijímá rozhodnutí 9.2. po 12. hodině začne přejímá rozhodnutí. 9.2. To znamená zítra. Po 12. hodině začne útok v plném rozsahu. Ptám se vás na názor a děkuji za vaši práci i vás z Moravy. Tak. No. Já teda, abych se vám přiznal, tak já tohle poslouchám, ty zprávy z toho, z Ruské federace, já o tom nic nevím. No já teda se přiznám, že taky jsem to slyšel poprvé, takže rád bych se k tomu vyjádřil, nějak to nezlehčuju, nebo jako to, ale já tu informaci nemám. Takže... No v každém případě doufám, že válka nebude eskalovat, my chceme mír, že jo, je potřeba. No, no to bylo, co říkáš na to, bych chtěl zeptat Lucky, co říkáte na to, že nás, kteří jsme pro mír, kteří jsme proto, aby se nezabíjeli lidi, tak jsme byli nazvaní těmi takovými dezinformačními bíjci, mírovými štváči. No, tak jestli se k tomu můžu vyjádřit. Opravdu jsou to zoufalý výkřiky od Fialovy vlády, protože je to několik dní zpátky, kdy SPD
Oni jak jim klesají preference té vládě a už jim věří, jak víte, po těch průzkumů už jenom kolem 20% občanů. Pod 20. No, té Fialově vládě. Tak oni začali zneužívat ministerstvo vnitra. Ano. A ministerstvo vnitra dalo SPD do jakési zprávy o extremismu. Já jsem to říkal na tiskové konferenci v televizi teďka v úterý. A když jsem se podíval, co se to stalo, že jsme se, co jsme udělali, tak je tam napsáno, že jsme v té zprávě, protože se SPD v druhé polovině loňského roku věnovalo tématu zdražování, neboli kritizovali jsme Fialovu vládu, že neřeší zdražování. Jako druhý důvod uvedli, že jsme se věnovali energetické krizi, že jsme kritizovali vládu, že prostě jako, že kvůli její neschopnosti se tady zdražila energie, dokonce nejvyšší zdražení meziroční ze všech států Evropy máme v České republice kvůli Fialově vládě. A za třetí, že o válce na Ukrajině říkáme, že chceme mír a nechceme válku. No tak, a toto jako a takovýmto způsobem už je ta Fialová vláda zoufalá, že vlastně, jestli mluvíš o dezinformacích, no tak tohle je dezinformace jak vyšitá, ale nejenom dezinformace, to jsou totalitní praktiky ze strany Fialové vlády. Opravdu zneužívají ministerstvo, zneužívají už úplně všechno, aby se udrželi u koryt. Mimochodem proto teďka chtějí prosadit za každou cenu tu korespondenční volbu, my tomu budeme samozřejmě bránit. Protože jak jim ubili voliči té vládní pětikoalici, tak za každou cenu chtějí změnit volební zákon, aby mohly být případně manipulovány volby. A my tohle to rozhodně odmítáme, místo aby začali pracovat pro občany. Takže skutečně ta situace, takže když někdo chce mír, tak je to dezinformace. No. Jo? A zasluhuje takový názor prý cenzuru. Když jste kritický k Evropské unii, tak je to dezinformace a jste proruský, řeknou. Když chcete mír, tak řeknou, že jste proruský. Vždyť mezi tím není vůbec rovnítko. Jako jo, opravdu my se vracíme s tou Fialovou vládou do úplný totality do jako 50. let. Ano. A opravdu se to musíme postavit ve volbách. Tady není jiná možnost. Jenom jestli bych ještě teda krátce řekl, já jsem o tom mluvil už v dnešním pořadu, jako my nemůžeme, jako já vím, že někteří lidi mi píšou, udělejte defenestraci, vyházejte z oken, udělejte už něco takového, ale to jako já s tím nesouhlasím, aby jsme někoho vyhazovali z oken a dělali defenestraci, ale hlavně by to vyústilo v zákaz SPD. Pozor, v tom okamžiku je zakázán, v okamžiku, že uděláme jakoukoliv nedemokratickou metodu v rozporu s ústavou a v rozporu se zákony, proto já nic takového neprosazuju, tak automaticky ministerstvo vnitra, teď o tom tady mluvíme, že jo, pořád, o tom ministerstvo vnitra, tak zruší SPD. Okamžitě zruší se SPD a soud nás zruší. Tak jako to volala jak Richtrová, tak Pekarová. No, a zruší SPD, to znamená zruší tu jedinou vlastně konzervativní vlasteneckou stranu, což doufám nikdo nechceme. Proto právě SPD se striktně drží těletěch demokratických metod v mezích zákona a jdeme i na hranu v rámci těch zákonů, jo, a jdeme i na hranu, aby jsme prostě bojovali prostě co nejvíc, protože jakákoliv jednání nás jako politické strany, nebo představitel, vrcholného představitele té politické strany, který bude v rozporu s ústavou zákonem, tak se rovná zrušení té strany. To znamená, už nebude nikdo oponovat Fialově vládní pětikoalici. Proto o to usilujou. Proto se nás snaží takhle z nás dělat Bůh ví koho a pořád se jim to nedaří. Proto se také snaží na strčení lidi rozkládat SPD. Lhát o SPD, šířit dezinformace o SPD, ale já vás můžu ubezpečit. Přeci známe se i s posluchači Svobodného rádia několik let. Okamura prostě za A nemám strach z politických soupeřů, za B já jsem bojovník, nikdy nic vzdávat nebudu a pak, když budu cítit podporu voličů, tak budu bojovat do poslední kapky krve v úvozovkách a do posledního dechu jako za prosazování našeho politického programu. V tom vás můžu plně ubezpečit, takže i můžu to vzkázat přes Svobodné rádio těmhletěm rozvracečům, těmhletěm často lidem, kteří se tváří jako vlastenci, a ve skutečnosti tříští vlasteneckou scénu a chtějí rozčíštit tu vlasteneckou scénu a chtějí destabilizovat toho hlavního hráče na té vlastenecké scéně, tak já vám všem vzkazu těmto lidem, ale to nejsou posluchači Svobodného rádia, ale doručí se jim to doslechne, když to tady řeknu, ztrácíte čas, že Okamura to nevzdá nikdy. Já budu vždycky bojovat za náš program a budu bojovat za náš program až do konce, v tom vás ubezpečuju, takže ztrácí čas a tu variantu, kterou my nabízíme,
těm skutečně slušným vlastencům a těm, kteří chtějí spolupracovat, pojďte zatáhnout za jeden provaz. Pojďte zatáhnout za jeden provaz. Říkám to opakovaně. A dlouho. Jako to udělala Trikolora, jako to někde udělali Svobodní stát, Moravané a další strany. To, co jsi citoval, tak to byla výroční zpráva BIS. Jak oni vždycky vydávají. Já jsem to čet o tom. A to je, co říkáš... No tak to je pod ministrem vnitra, že? Ano, pod Rakušanem. Co říkáš na to, že ministr vnitra Rakušan, teďka nebudu mluvit o tom, že nás tady on obžalovali a že jsme stojíme před soudem. Už jsme měli stání prvního a teďka třetí máme další. Tak co říkáš na to, a že se profláklo na pana Rakušana po akci Dozimetr, po všech těchto akcích další věc, že on... Tu zakázku. O té zakázce, jak dostal tomu kamarádovi, co jim dal... Hnutí stan. Dostal jim 500 000 nebo milionový dár. A on... Sponzoroval stan. Ano, sponzoroval stan. Člen stan. A dostal... Dostal výhodnou městskou zakázku mnohamilionovou a panu Rakušanovi to nevadí. Ale co na to mám říct? Vyť známe tu pětikoalici, znáte snad ODS? Jako, to jsou strany prostě se seznamem korupčních skandálů, skorumpovaných politiků. Vyť jenom připomenu, vyť teď aktuálně přeci je ve vazbě, jo, nebo byl dán do vazby, ten politik ODS, myslím, že se jmenoval teďka Hasoň nebo takhle nějak, jo, jsem zapomněl, ale to v Brně politik, jo, který v souvislosti byl tam ve vazbě, policie dala i toho politika KDU ČSL. Teď se mi plete, jestli ten Hasoň byl ten z KDU ČSL, z ODS, ale minimálně jeden je z ODS, je další je z KDU ČSL. No a jsou prostě ve vazbě kvůli tomu prostě, kvůli těm machinacema s městskýma bytama. Tam je to evidentně běžná věc. Jo, vzpomeňte na kauzu ROP Severozápad. Mm. Tam hrozí prostě těm politikům ODS, je tam teda i politik KSČM, že jo, mezi nima a tak dále, tak a ČSSD je tam politici, tak jim hrozí až 16 let vězení. Mm. Tam se rozkládaly miliardy. Mm. Já bych mohl pokračovat. To znamená, to přeci ty strany vládní pětikoalice, vzpomeňte na kauzu Dozimetr, jo, jako a další, prostě jejich voliči to asi tolerujou, jako SPD je protikorupční hnutí. My prostě nemáme nikoho mezi poslancem ani stíhanýho, ani odsouzenýho prostě. My nemáme s korupcí, jsme nikdy neměli nic společného. No a voliči si to musí prostě vyhodnotit. Ono nemusí dělat trestné činy. Stačí i to, že jsme si tady udělali pořad o Katyni a jenom, že jsme řekli, oni tam napsali, proč mě stíhají, že jsem prohlásil v tom pořadu, jako moderátora stíhají, že jsem prohlásil, že oni ty materiály, které přinášejí ti dva hosté, tedy Juraj Václavík, tehdy jsme ho hovořil pseudonym spisovatele Jiří Šifrín a Josef Skála, takže poněkud vypadají jinak, než se nám současná vláda snaží namluvit. A to je podle nich trestný čin popírání válečných zločinů a podpora, anebo na druhou stranu popírání genocidy. Ono totiž to genocidium, to je tak cool, tak gumový, že se na to dá navázat všechno. Takže vůbec se nedivím, že tyhle ti politici by měli možná ty dlouhý prsty i v tom YouTube, že ti zabarkovali ten kanál. No je to úplně možný, protože když vidíte, jak to probíhá na té úrovni politické v Evropské unii, to je úplně... A nebo když víte, jak se chovají politici pětikoalice, to je prostě bezskrupulózní prostě lidi, kteří prostě se nás snaží umlčit. Jsme o tom mluvili, o tom jednacím řádu sněmovny, co teďka chystají. No to je prostě cenzura úplně otevřená. Chci se s tím vlastně pářou. Se chtějí udržet úkoly za každou cenu. Podívej se už na závěr našeho na Ursulu von der Leyen. Tam se prokázalo, že ona dávala svému manželovi peníze, dotace a já nevím, co ještě. Tam byla korupce jako hrom.
No nemusíme chodit tak... Ticho po pěšině. Nemusíme chodit přeci tak do minulosti. Místo předsedkyně Evropského parlamentu a předsedkyně Evropského parlamentu. Teď přeci aktuálně. No, jako jim naši hotovost doma. Prostě jako to úplně neuvěřitelný situace. Přesně tak. Takže na no, hotovost doma, aby to nevypadalo, že nemáme mít doma hotovost, ale oni jim našli skutečně obrovské částky, které nemůžou prokázat jejich původ, že? No, tam to byly miliony, no, ano. No, dokonce na 16 milionů. No, no, hodně peněz, no. Takže, vážení hosté, Lucko, seš dáma, tak přednost. Co by si chtěla na závěr dnešního pořadu vzkázat našim posluchačům? Pak dostane slovo Tomio. Bych moc chtěla poděkovat za podporu, kterou nám posluchači dávají, kterou nám projevují, píší, nebo se s nimi i potkávám u sebe ve své poslanecké kanceláři nebo venku na mítinzích a podobně. Tak za to bych moc chtěla poděkovat, moc si toho vážím, můžu slíbit za sebe, že za všechny budeme neustále bojovat, budeme to zkoušet do nekonečné znovu a znovu, dokud tu vládu nedonutíme cokoliv dobrého udělat pro občany. A děkuji za pozvání a přeju všem hezký zbytek večera. Tak, to já. Já v každém případě taky děkuju a ať se vám všem daří a těším se opět se těším na pořad další ve Svobodném rádiu. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se dvěma hosty, se SPD, Luckou Šafránkovou a Tomiem Okamurou. My se s vámi loučíme a já jenom připomínám, že zítra od 19 hodin tady bude hostem Josef Skála, takto spolu obžalovaný. No a budeme si pravděpodobně povídat, kromě jiného, i o tom našem případě, protože a jelikož já jim kašlu na nějaké zákazy a že se o tom nesmím šířit. Já ten soud neuznávám, já ho považuji za politický proces, a tak se o tom budu bavit. Tak přeju hezký večer a co vám daří. Taky hezký večer a dobrou noc. Hezký večer.